Zdravím vás u dalšího videa z Dead by Daylight. Tohle je poslední video, které přijde před tím, než přijde samotný Freddy Krueger. Jsme na něj celkem připraveni a naším úkolem je dneska jediná věc. Nahnat to na milion, což máme za pár. A co k tomu potřebujeme splnit quest? Máme udělat 9 plných akcí, což znamená generátory nebo healování. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Musíme hrát tedy survíka, už jsme ho delší dobu nehráli, takže to bude strašný výbuch, já už zase neumím vůbec hrát za survíka. Vybereme se samozřejmě Selkir, ten nejdůležitější, pak si vezme Ironville, protože neslyšet je prostě strašně dobrá věc. A pak tady máme dva perky. Dneska jsem si rozhodl vzít Decisive Strike. Uvidíme, zda budeme mít s ním štěstí a dokážu prostě strafit ten skillček, protože někde je tak malej, že prostě ho minete, ani nevíte jak. A poslední věc, která tady je, je Lightway. Lightway jsem si vybral, ani nevím proč. Evidentně nemám chuť hrát Lightway, dáme si tam Bonda. Dáme si takovej nejjednodušší skill, nebo nejjednodušší build a jdeme na to. Doufám, že nás hned nechytne a nebude nás kempit. Jsme na 19. ranku, takže tady přeci jenom skill nehledejte. Ještě k tomu, když mám na sobě prestiž trojku, tak to je jako... To je jako, tady jsem, halo, zabij mě, já jsem úplně nevinnej. Kecám. Tak. Takže jak jsem říkal, poslední video před Freddym. Následující dvě videa budou. První bude informačka o Freddym. A plus budeme tam levelovat Freddyho, protože vím, že některý nemusí zajímat nějaké to levelování, ale mě to zajímá, takže já si vydám pěkně video ještě bokem předtím, než budu hrát za Freddyho. A budeme tam, jak říkat, informace o Freddym, to tam rychle nějako projdu ty jeho perky a zároveň budeme levelit, podíváme si na jeho addony, třeba to někoho bude zajímat. A pak další věc, která bude zajímavá, je gameplay. To bude další video. Nevím, jestli budu vydávat video, kde budu hrát dvakrát za killera, nebo killera a survíka, jednou pro a jednou za. Všechno se uvidí. Ale teď musíme prostě utíkat. Utíkat před vrahem, aby jsme prostě udělali 9 akcí a získali 80 000 bodů. Ty krás, 80 000. Když si vezmu, předtím jsme měli questy, které dávaly jenom nějakých 20. Ubohých 20. Oho, máme tady bažinku, ta není špatná, na ní máme šanci vydržet aspoň pár minut. Teď pojďme najít, počkat, já jsem obsession, protože mám Decisive Strike, to je super. A teď pojďme najít nějaký generátor, já totiž ještě nikdy nehrál na této mapě. A proč já nesprintuju? Já si myslím, že mám snad sprint boost, ne? Teď mě strašně zajímalo, kde se tady na té mapě nachází genevše. Jako tamhle jeden vidím, OK. Tamhle vidím psuvíka, který tamhle běží, OK. Já jsem strašně zvědavý, co to bude za killera. Nemůžeš jít sem, hele. Prostě sem nemůžeš jít. OK, máme tady Billyho. Ježiši, ta natofobie, děláš si srandu? Děláte si srandu, to je ta natofobie. Děláš si srandu, jak je rychlej? Jako what the hell? On to načeržoval a byl za mnou celou dobu, děláte si... Já jsem zapomněl, že mám Decisive Strike. Ty vole, já jsem vocas. Já jsem na to úplně zapomněl, ty kráso. OK, tohle bude asi klasitka. Budeme hrát hodně rychlý hry. A já budu zapomínat, že mám ten blbej Decisive Strike. A místo Bonda si dáme asi to, sprint boost.
Dělej, pojď. Dobře. Kudy mám utíct, sakra? Tudy zkusím utíct. A tady by nám to mohlo stačit, tady ho můžeme ještě tak loupovat. Bohužel toho druhého dostali. Dostal, ale nás naštěstí ne. Taky vám strašně moc děkuju za každé shlédnutí pod minulým videem. Naposledy jsem říkal, že minimálně 20 shlédnutí dáte. Dnes pod minulým videem jste dali dokonce 30. Evidentně vás zajímá spíše killer než survík. Rozhodně se budu snažit hrát spíše si killera. Ale dneska máme daylist prostě hrát survíka, takže ho pojďme hrát, nebudeme se stresovat ničím jiným. A taky jsem začal přemýšlet nad tím, že bych si nasadil, dejme tomu, sprint boost. Protože minule jsem si dokonce myslel, že mám místo decisivu sprint boost, tak jsem začal utíkat. A taky mi to příliš nevyšlo. Evidentně killer našel další oběť. Doufám, že nenajde nás. A my tady doděláme tenhle ten generátor. Je neuvěřitelné, že mě se vždycky, když mám killera, stane to, že rushujou generátory jak prasata. Neuvěřitelně rushujou. Jenomže když jdu já, tak prostě čumte na to. My máme jeden generátor? Ne, nemáme jeden generátor, máme jich nula. Ty kráso. Ten rush generátorů je fakt brutální. Čtyři survíci stoupnou ke čtyřem generátorům, v momentě, kdy jednoho ulovíte, tak máte tři generátory vyhotový. To je dost zásadní věc. My ovšem půjdeme tamhle toho rusáka zachránit. Ne, tohle není rusák. Nebo je to rusák? Není to rusák, snad ne. OK, zase je v bejsu. Tohle není možný. Ten týpek dává ty lidi jenom do bejsu. Tak co? Kempí? Nekempí. Já ale nevím, kudy se jde bejsu. Tyby. Jo, ty jsi mě zachránila a já tě zachráním taky. Pojď sem. Run, Forrester, run. Oho, ty chceš být Gilda. Nevím, jestli je nejlepší místo healovat tě v basementu. Obzvlášť, když on má tanatofobii a dělám to o něco pomalejc. A jdeme odsaď. Pojďme dělat nějaký genoš. A asi bych řekl, že genoš nejlepší bude tady dělat. Pojď. Tak, když máme dělat v koupu něco, tak to tady uděláme pěkně. Doufám, že to bude rychlý. Budeme mít tři generátory a pak aspoň jeden z nás uteče. Což by byl úspěch. Byl je pěkná, nenasytná potvora a evidentně honí tamhle toho druhýho. OK, už mu dal jednu ránu. Uvidíme, jestli dá ještě druhou a půjde ho pověsit. Ne. Jo. Tohle bylo ode mě zbrklé. Uvidíme, jestli ho dostane nebo ne. Survík stále se pohybuje kolem palety. To bylo spíš kolem nějakého sudu, protože ten killer to měl velmi jednoduché. Co se nám tady vlastně teď sklaplo? Tamhle ta brána se nám zvedla, ne? Jo, brána se nám zvedla. Jsem zvědavý, kam ho nese. Ale zároveň jsem zvědavý, kde je nějaký generátor, abych ho opravil. Tady? Jo, tady je. Ona ho jde hned zachránit, takže my pojďme dělat tenhle ten generátor. OK. Tohle se nepovedlo. Doufám, že ona nepadne hodně blízko něho, abych měl šanci ho zachránit. Neuvěřitelný, že ten killer si prostě neustále vybírá budovy. Ne, ty krávo jedna blbá, kam jdeš? No to prdele.
doufám, že si mě nevšímá. Díkej. Jau. My se tady schováme třeba za rohem a začneme se healovat. Protože tenhle ten killer ztratil zájem o nás, což je skvělá věc, protože tamhle kolega ho nezachránil a v zápětí hned padá znova. Tak doufám, že teď už se mě konečně povede někoho zachránit, protože zatím to jsou dva savey z mé strany, ale není to nic zásadního. My se ovšem potřebujeme healovat, protože i tohle je kompletní věcička, kterou potřebujeme do našeho questu. Máme to? A jdeme dále. Podíváme se, kam pak ho půjde pověsit. Neuvěřitelné se stalo skutečnost. Opět ho jde věsit. Věšet. Na barák. Doufám, že tohle stíhám. Špatná věc je to. Dobrý, jde s ním to. Takže my tě dehákneme. A utíkej. Utíkej, prosím. Ty kráso, to nestíhám. Doufám, že ses healovala. Jo, healovala ses. Utíkej, utíkej. Utíkej. Run, Foreste, run! OK, to se neutíkala dlouho. A teď máme jedinou možnost najít poklop. 3 generátory máme, což je skvělý, ale hledat na tomhle, na této mapě poklop je prokletí. Ona je strašně velká a ten poklop se může nacházet všude. Jedinou naší šancí je nechat poklop nejdříve spawnout, nebo ten už je spawnutý, ale otevřít ho. Doufám, že ten killer ho neviděl před námi. A taky doufám, že nemá Whisperera, protože pak by jeho hunt na náma byl docela jednoduchý. Akorát nevím vůbec, kde je ten killer. Jestli nás uvidí, tak je po nás. Já vůbec nevím, kde on se pohybuje, ten killer. Já jdu radši od něj. On je totiž v rozmezí našeho sluchu. A zkusme to tady jen tak oběhnout. Třeba budeme mít větší štěstí než on, i když to, že on se nehýbal, znamená jednu věc. On už má poklop a čeká na nás. Tak, vypadá to, že zatím se nám ten poklop nalézt nedaří. A zároveň ten killer se opravdu se zdá nehejbe. No což, máme dělat kompletně věcičky, tak tady uděláme generátor. On si mezi tím tamhle kempí poklop. Snad ho nenapadne zajet sem. Oh, great skill check, to jsem potřeboval, tak dlouho jsem ho nedal. Nice. Je to neskutečné, opravdu zatím ten týpek kempí generátor, teda generátor, poklop. Doufám, že v momentě, kdy já ho opravím... OK, v momentě, kdy já ho opravím, což se nestane, protože já utíkám. Jo, generátor je na 100% tamhle na tom místě. Teda generátor, já furt kecám kraviny. Poklop samozřejmě. Zatím ho neslyším, tamhle je, tamhle se pohybuje killer. A poklop máme kde pak? To mě strašně zajímalo.
kde se ten poklop nachází. Jestli mě najde, tak mě zabije. A o to nemám zájem. Pojďme se podívat skrz tuhle tu budovu. Jestli se tady třeba náhodou nenachází. Jo, nachází. Wow. Těsně před basem se nachází poklop, tyjo. On tam na štěstí zrovna není a já jsem utek. Yes. My už máme, what the hell, my jsme to zvládli a máme skoro milion. Nice. Tyhy. To jsem ani nečekal, že za jednu hru dám celý tenhle ten quest. Daily rituál je splněný. My máme opravdu 1 milion. Ty kráso, to je neskutečný. Team kill, Laurie survived. No jo, Laurie je Laurie. Ta vám uteče, i kdybyste nechtěli. Teď nás samozřejmě čeká druhá hra. Určitě zahrajeme killera a protože máme milion bodů, tak musíme aspoň takových 30 tisíc utratit. Do koho pak je budeme dávat? No to podle toho, koho budeme hrát? Že jsme nikdy nehráli bez Billyho. Pojďme si dát první a možná poslední hru za Billyho, protože Billyho přeci jenom jako killera moc nemusím. A koukám, že jsem se rozmyslel jít pro Noeda, takže dáme tady pár bodů sem. Rozhodně dáme ty 3000, protože za ně se to skvěle takhle leví. Zároveň přemýšlím, jestli třeba nemám utratit více bodů, protože jestli tam dá někdo bodový offering, tak to bude blbý. No což, jdeme na to. Doufám, že nebudeme čekat dlouho, protože 12. rank by nám mohl zaručit, že na ten survík se připojí rychlejc. Ale nebudete čekat z mé strany určitě. Uvidíte sami, bude to určitě rychle. Tak rozhodl jsem se čekat ještě jednou, z jednoho prostého důvodu. Připojili se 4 survíci a 3 z nich měli toolbox. Já nemám zájem o to, abych si vůbec nezahrál. Oni udělají rush generátorů a já budu úplně v prčicích. Potřebuju nějaký tým, který je nesladěn a rychle prohraje. Což už tohle to vypadá slibně. Doufám, že si nakonec nikdo nevezme toolbox. A jdeme zase čekat. Tak, máme tady další mapu. Máme tady, co pak to je, Macmillan, OK. A pojďme poprvé zahrát za killera s jménem Hillbilly. Kde pak se můžou nacházet první survíci? Já jsem si nasadil pár perků, jak vidíte. Máme tam Iron Grass, aby jsme dali z někoho odnesli. To je jediný perk, snad, který mám na trojce. Teda ještě vidím Enduring. Aby jsme přece jenom mohli dostat paletou, když prostě napřáhneme. Kde pak jsou? Víte co, já už to budu roztáčet. Tak, daleko jsme si nedojeli. Doufám, že teď už dojedeme trošku dálejc. Tady nikdo není, OK. Zkusme tam ten genoš. Tady ten genoš taky nikdo nedělá, sakra. Kde se můžou vyskytovat survíci, ty logo? Tamhle ten. Ne, taky nic. OK. Můžete mi vysvětlit, kde jsou survíci? Oni budou tamhle ve prostřed určitě. Ale zkusme takhle po boku, jestli náhodou někoho neuvidíme, co se nám stalo právě teď. OK, tady máme Jungle Gym. Ona stále utíká. Nice, máme jednu. Proto nerad hraju za killera. Jménem Hillbilly. Protože sundám první, která má Decisive Strike a budu utíkat dál. Super. OK, ona vyběhla jak šíp. Tak a teď nám tady bude čukovat paletu. OK. Klasika.
Máme první paletu dole. Špatný je, že na této mapě se nachází opravdu velké množství palet, takže ty hošani stihnou strašně moc genošů. A teď uvidíte, jak to vypadá, když prostě... Ona má jak se to jmenuje? Hard? Nice, dead hard. Ale teď půjde do baseu, ženská. Protože jestli se nepletu, basement je tady. Akorát já nevím, protože jsem zase tuhle tu mapu tolikrát nehrál, kde se tady nachází basement. Naštěstí jsme to našli jednoduše. Evidentně někdo byl v baseu a nechal lékárničku nahoře. Ano, máme otevřenou bednu. Teď se pojďme podívat nahoru, jestli najdeme nějakého toho surovíka. Tady bych příliš neměl nechávat ty surovíky unikat, protože přece jenom to nebude jednoduché se opět najít. Tak. Já mám chuť trošku kempit. Přeci jenom tahle tam mě dala co proto. Vypadá to, že zatím klid. O, tady nám někdo dělal generátor. Je tady někdo? Halo? Dobrý, teď už myslím, že jsme dali dost času jim zachránit. Mohl by být někdo v basementu? Jo, je tam někdo. Super. Děláte si srandu. Nice. Máme druhýho. Druhý je Bill. Pojďme ho pověsit. Někdo nám hned běží za dárama. Chtěl nás evidentně blokovat, ale tomu hned nevyšlo. Kde pak je? Ne, tady nikdo není, ok. Ale já slyšel někoho běžet za náma, ne? Tamhle taky nic není. Je dobrý, že ty generátory jsou celkem u sebe. Tady ten a tady ten. Tyhle ty tři, když budeme hlídat, tak oni nemají šanci utíct. Tamhle ty jsou docela daleko, ty tady necháme na pospas. Zatím teda nikoho nevidíme. Tamhle ten jediný generátor je daleko. My půjdeme oknem. Doufám, že ten týpek půjde rovnou sem. Nice. Je neskutečný, že každý týpek si prostě volí tady radši utíct oknem, než utíct dveřmi. Přitom to bylo taky jednoduché. Utíct dveřmi bylo jednoznačné. Tudy totiž já rozhodně nepolezu. Našli jsme si tady hák. Máme Iron Grasp, takže můžeme bez potíží ho donést kamkoliv. A tady nám někdo běžel. A stále tady někdo běhá. A máme dalšího. To, že můžete dát IKáčko hned od začátku, je úplně super. Obzvlášť, že tamhle vidíte survíka, který tamhle běží zase na další save. My víme teď, že se nachází někde zde. OK. I když to víme, tak nevím vůbec nic. Kde může být? Kde ta potvůrka mohla běžet? Kašleme na něj. Necháme je zachránit jí. Jsme totiž omylem nechali možnost opravit jeden generátor. Co se mi nelíbí, takže pojďme tamhle ten zkontrolovat. Jo, tady je ticho. Dobrý. Naše tři generátory jsou zatím v pohodě. Tamhle na něm bohužel už někdo chmatal, takže ho pojďme bochnout. Tak. Dobrý, damagenem ho. A my pojďme zkusit najít ty surovíky. Jo, tady máme ještě paletu. Tak ji pojďme zničit. A ještě jedna informace před tímto videem. Vyšel patch na pátek 13. Má 2 GB.
nebo dokonce tři. A obsahuje strašně moc bugfixů a přidává i nového survíka. Nevím, jestli to má nějaký zásadní smysl vydávat survíka ve hře, která se zrovna nehraje, ale Ježíši Maria, já jsem zapomněl, že tady je paleta. Dobrý, máme. Pojď sem. Ježíši Maria, jsem tupej. OK, jdeme po... Jo, teď dostaneš jednu ránu, hele. Tak. Musíme jí sundat. Tenhle nám tady zbytečně zdržuje a oni můžou dělat ty kenoše. Protože já nechci, aby mě udělali ty kenoše. Já na ní kašlu. Nice. Jo, tenhle ten musíme stuknout, protože jinak by to dopadlo špatně. Díky. To jsem potřeboval, abys tohle udělala. Tak kam pak ho podnesem? Mohli bychom ho donést třeba do bejsu. Jedna rána. Dobrý. Druhá rána. Tak. Rozdáme pár ran, protože máme Iron Will. Ne Iron Grasp. Ty kráso, o mě nepomohl Iron Grasp to bodný stámhle? OK, dostal evidentně nějaký nerv. Co jsem mohl vidět. A tady máme druhou, která tady bude loopovat paletu. Super. Ovšem, tuhle tu mech já chci. Tam je strašně vadí. Ne, nevadí, já chci rychle kontrolovat generátory. A máme ji tady. Já jsem to věděl. Děláš si srandu, ty potvoro? Ty potvoro. Já tě chci. Ty máš totiž... Kudy jdeš? Támhle tudy. Tahle ta mapa je tak špatná. Ta tak špatně rozvržená mapa, že bych řval. Když ji znáte, tak prostě není co řešit. Nice. Teď se nám povede se jí pověsit. Nejlepší by bylo jí pověsit do bejsu, ale ten vchod tam je na tak blbým místě. Na tak blbým, hnusně retardovaným místě, že jí musíme pověsit zde. A rovnou odjedeme k tamtomu generátoru, protože potřebujeme ho ubránit za každou cenu. Počkej. Aha, ten druhý generátor je tamhle. No což, jedeme tam. Dobrý, tady nikdo na něj nechmát. Tady to je taky jenom mírně ťuknuté. Jenom tady nám na tom makali o něco více, takže ho pojďme zničit. Vokoukneme to tady, jestli náhodou se tady nikdo nenachází. Ne? Jo, je tady. Je tady zas ta čupka. Pojď sem, ty potvoro. Ježíš, ona tady bude furt obíhat tu paletu. OK, oni tady jsou dva. OK. Ta potvora nám utíká, takže na ní kašlem. A pojďme rozmou... najít tuhle mrchu. Nice, máme jí. A já totiž viděl tady ještě jednu. Nice, máme v obě. Nejdříve pověsíme tuhle, protože ta už vysela několikrát.
Ano, super. What the hell? Počkej, kde je? Co to je? Kde je ta druhá? What? Teď jsem ji položil. Jo, ona už je tady, ty jo. Ona leze zatraceně rychle. Naštěstí je u háku. A my rychle pojďme zkontrolovat ty generátory, než je stihnou udělat. Nebyl jsem dostatečně rychlej. Naším cílem je teď jediný. Zachránit aspoň Pip, tím, že vykempíme tuhletu. Já totiž nebudu jim dechávat takovou možnost jí zachránit. Protože tato mapa je dost na houby. Máte tady neskutečné množství palet a možností toho killera jukovat. To, že jsem udělal asi 3 misplaye při tom, když jsem takhle natahoval pilu, na to zapomeňme. Jo, jedna utekla. My určitě Pip nezískáme. Protože jedna se nám disconnectla, když jsme ji chtěli pověsit po třetí. Což je škoda. Mohl jsem mít full house, kdyby ta potvora se nedisconnectla. Přeci jenom tamten už by to měl horší. A určitě tam ty dva dělali oba jeden generátor a tam jsem nestihl dojet včas. Mě by zajímalo, kde je? Jestli se snaží o save. Podle mě ne. Hledá nějaký poklop. Já nebudu svině. Dám ti možnosti je zachránit. What the hell? Tak jo. To jsem nečekal, že při přejíždění k bráně najdu ještě jednoho survíka. No, to bylo neskutečné objevení. A ten už to má za sebou. Dobrý. Tak nakonec máme... O, on byl... Teď jsem si šel otevřít poklop. Jestli se nepletu. Ten poklop se nachází opravdu někde poblíž. Bohužel, jemu se to nepovedlo. Máme zabitý 3 suvíci. Suvíky. Máme 100 000 bodů. Totiž jsme získali 25 000, super. Jak to, že máme? Ježiš, já jsem zapomněl, on je double weekend, já jsem si totiž mohl sežrat 50 000 bodů a vůbec by to nevadilo. Takže, máme cap v bodech, máme... Ještě zahraju určitě 2 hry, aby jsme měli tady nějaký ty body k dobru. Doufám, že vám se tohleto video líbilo, pokud ano, rozhodně se nezapomeňte pod tímto videem projevit. Děkuji za každou odezvu pod tímto videem a rozhodně se můžete těšit na 2 videa. První bude informační plus levelování Freddyho a druhý bude samotný gameplay za Freddyho. Máte se na co těšit. Děkuji vám a přeji příjemný zbytek dnešního dne. Mějte se. Ahoj.